Ahoj diváci, než se pustíme do dalšího dílu, tak bych rád poděkoval mému partneru YouTube kanálu XTB. Protože nejsem jen sportovec, ale také podnikatel a investuji, tak pokud ukládám někam své peníze a investuji, tak je to právě na platformě XTB, která je jednoduchá, intuitivní a je dobrá i pro začátečníky. Za mě dost velkou výhodou je, že máte českou i slovenskou zákaznickou podporu a pobočky naleznete přímo v Bratislavě a v Praze. XTB je pod dohledem České a Slovenské národní banky. Na platformě můžete nakupovat akcie a ETF až do hodnoty 100 000 euro zcela zdarma, takže pokud vás to zajímá a chcete investovat, něco se dozvědět, tak sledujte XTB na YouTube a Instagram kanálu pod xtb.cz.sk, link najdete v popisku a teď už jdeme do akce. Akce! Tak... Co se moc? Zbytkáč. Já nemám zbytkáč. Má zbytkáč. Nemám zbytkáč, protože v Praze jenom pracujeme a točíme. Nikoliv něco jiného. Takže dneska tady máme krásnou, sympatickou, talentovanou, mladou. Kolik ještě, co ještě mám říct? 25. Mladá, boxerku. Káťu Čavajdovou. Řekl jsem to dobře? Já mám strašný problém s těma jménama. Káťo, popíš se minutou, co děláš, kam cílíš. Se popsat? Máš se popsat, no. Jsi boxerka. Ano, jsem introvert. Jsem introvert a tím, že končíme rozhovor, takže jdeme boxovat. Když se nás tu tak všechny zbyjou. Tak teď se připravuju na mistrovství republiky, to bude za měsíc v Ostravě. Váhovka. Všichni podívat, 54. Do Ostravy. Do Ostravy, teď jsem tam do Ostravy. Byl na crossfitu. Do Ostravy, a kde se to tam to, kde se to boxuje tam? Nějaký hale? V té atletický? Co? Ty nevíš kde? No, ona neví kde. Chci se podívat. A co se stává, já taky zapomenu občas, kde bydlím. Takže prostě v Ostravě. Jo, hala Sareza, nebo něco takového. Hala Sareza? Aha, jo, okay, to bude někde tam v tom komplexu. Je to možný? Je to možný, no, jakoby, já nevím, no, nejsem boxer. Takže se všichni přijďte podívat. A... Je to 21. října. 21. října. A už máš soupeřku, už víš? No, tak to záleží, kolik se vás přihlásí do váhy, to se první den vlastně rozlosuje, to 19. už to začíná. Se rozlosuje a potom se zápasí každý den. Kdo vyhraje, tak postupuje dál. Takže ty máš to jako... To je formou turné. I jako pavouka vypadá. Mm-hmm. Takže ty máš třeba 4 zápasy, kdyby ne, si vyhraje. Ne, ne, to ne. Dva, tři. A to je stejně drsný, ne? To je normální takhle, normální? Po olympijském boxu. Aha, no víš to. To bych se ještě přiučit do něcí. To není jeden a zápas. A pak jsem slyšel, že je jako cíle olympiáda, samozřejmě. Jasně, kvalifikace budou přelom únor březen. Budou v Itálii světové kvalifikace, mm-hmm, a vlastně první 4 se berou. První čtyři se kvalifikují. Takže a kdyby náhodou to nevyšlo, tak ještě jsou druhý světový kvalifikace, mm-hmm, to jsou v květnu v Bangkoku a tam zase taky první 4. A olympiáda je v Paříži v... 24. Mm-hmm. 24. Mm-hmm. Takže už příští. Takže přijedeme fandit a točit do Paříže. To je bez super. Dostaneme pozvánku, doufám. Ty jsi se dostal, tak určitě. A já ti udělám nějaký hezký dokument. Mm. Cool. A jinak teda trénuješ teďka boxík v Praze pod Olympem? Jsem jako sportovec zaregistrovaný pod Olympem, ale trénuji v Punk Gymu. Teďka nově asi zhruba měsíc. Jsem úplně jako přetransformoval svoji přípravu a děláme to trošku jinak, vlastně, že 2 až 3 hodiny denně, každý den, dopoledne trénujeme nové techniky a odpoledne už si to zkouším na boxíku. Na ostro. Sparring jdeš každý den? Skoro. Skoro, takže si to sparrem. Jo, určitě. Určitě. Dobrý no, takže sledujte ostrou půvabnou Káťu na Instači a naučit něco. Něco chcem. Trošičku rozhýbeme nohy. Nohy rozhýbeme. Jsi trošku tuhej. Tyhle proč mi každý říká, že jsem tuhej. Až křičím. Jak by řekl Kamil, jsi tuhle jak zmrt. Co? Píp? Tak jdeme na to, Káťo. Metrik.
doufám, že se mluví dobře, ne? Jo, jo, ty už máš natrénovaný, ne? No, pohodě. Dobrý, takže teď jsme se dostali na paní Jorinku. Ne, tak jsme poladili trošku techniku, footwork, ne? Mám to nahodno? No, trošku stůhle, ale to bude časem. Tak to říká každý půl roku stejně, ne? Jo. OK, a teď jdeme na... Jdeme trošku na cviky. A pak trošku pospáleme, jenom tak lehká. Nebo hrvé. Tak si si zlahnu. Káťa mi ukázala, jaký je to být dobrá. Tak rychlá a jsem si dát sparing, no? Jo, takový lehký. Uh-huh. Zaběž to? Tak jo. Když nebude tý skret, tak nekončíme. Tebe samozřejmě. Ne, utéž, to utéž. Ne, konečně to tě nešetří aspoň trochu, víš, jakože... Je to hezký. A je to takový jako fakt dobrý. Máš ráda smile? Jo. Je dostávám do huby? Jo. Konečně! No to jak ti seru, vidí? Nikdo naleží.